jsem se mrknout tu za těmi dveřmi, jsem tady něco vůbec bude, bráko. 3, 2, 1. Jestli na tomhle kanále ještě máš přihlášený odběr, tak se ujisti, že si ho přihlásíš a zaškrtneš si zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Taky samozřejmě nezapomeň na tlačítko lajku. Díky a užij si dnešní video. Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa na kanále a dneska se s vámi chci podívat na teaser Poppy Playtime Chapter 2. Má to sakra 5 milionů zhlédnutí, takže už to viděl spousta lidí, není to tady ještě oficiální trailer, ale je to takový menší teaser k tomu, k té druhé chapter. No, každopádně, vy z toho video užijte a do komentářů můžete napsat, kdo z vás se těší na Chapter 2, protože kámo, já se těším tak strašně moc, že to není někde popsat slovy, takže jdeme na tohle video. Dámy a pánové, teaser má 5 milionů zhlídnutí, kámo, a jdem se na to podívat. Já se jenom jakoby klasicky to nechám puštěný a pak si to spolu rozebereme. Má to 43 sekund, což je docela málo, ale se zvědavě, jestli tam něco postřehneme. Je to zajímavý, jo. Okej, takže, má klasicky, je tady kapitola 1, kde jsme našli Yu-Gi-Oh poprvé. Tady máme náš stroj na to, kde si vytváříme přítele a pokračuje to asi směrem ke kytce. Yes, pokračuje to vlastně. Takže vlastně, já víte, co, já to nebudu kecat, prostě si to pustíme a pak to rozebereme. Oh shit. Takže guys, abychom si to rozebrali. Teď jdeme na to prostě jdeme spořádaně, pomalinku si to jdeme společně rozebrat, ok? Okačko, jdeme na to. Takže, ze začátku to začíná klasicky tady, kde jsme vlastně našli Yu-Gi-Oh poprvé, kde jsme se s ním jakoby mohli seznámit. Tady vlastně máme o něm napsané nějaký ty informace, no a ono to pomalinku směřuje, kdyby od začátku ty kapitoly až úplně ke konci toho, kde jsme skončili, že jo. Tady jsme předtím začali zdrát, tady jsme si vytvořili vlastně Catby a museli jsme předtím začít utíkat. Takže to bylo vlastně naše první střetko normálně face to face, když jsme se s Yu-Gi-Oh seznámili, takže jsme předtím začali utíkat. Ale abychom se jakoby do toho dostali, jo, abychom jakoby si to shrnuli, jasně, pokračuje to směrem ke kytce, kde už jsme šli jakoby sami za sebe, jo. Kde už jsme jakoby tam museli dostat. No a dámy a pánové, tady tohle jsou ty dveře, které strašnou spoustu z vás zajímalo, co za nimi je. Protože vy vlastně jak jdete za tou Poppy hračkou, nakonec úplně, touto místností, tou hotelovou místností, tak tam jsou vlastně tyhle dveře a jsou zastaveny touhle skříní, takže vy se vlastně za ty dveře nemůžete normálně dostat. Když k ním jdete, že jo, smačka se normálně Ečko, chtěl jsem se za ní podívat, tak normálně to jakoby se snažila tam moje postava otevřít, ale nedostal se tam. No a teďka vlastně v tom teaseru se ty dveře, mám pocit, že otevřou, yes, a Poppy řekne, máma nemá ráda návštěvy. Takže možná to naznačuje to, že v druhé kapitole se za ty dveře normálně půjdeme podívat, nebo spíš nějak tu skříň třeba odsuneme a půjdeme se za ně podívat, za ty dveře, jo. Nevím, co za nimi může být, ale když už jakoby, možná třeba ta Popina, ale celkově jakoby skončilo to tak, že jsme vlastně otevřeli tu její vitrínu a ona otevřela oči, takže nevím, jestli jakoby budeme s nimi nějaký, jakoby kde se s ní seznámíme, jo, jakoby face to face a pak půjdeme zpátky tady k těmto dveřím a nějak tu skříň odsuneme a půjdeme se tam podívat, ale dáme pánové, jo, aby to jakoby nebylo všechno, víš co, tohle jsme si rozebrali nějak a já ještě nevím, jestli tady ještě něco je, co bychom si tady mohli společně rozebrat, jakoby, asi tady jakoby ve finále už nic takového není, jenom tady tohle to je asi největší zajímavost toho teaseru, co nás možná jakoby odkazuje k druhé kapitole, ale my dáme pánové, my se za ty dveře půjdeme podívat aspoň teďka v kapitole 1, protože sakra, vemte si to, že já musím jít ještě Yu-Gi-Mu vůbec utéct, bracho, tak po, ježišmarja, šéfe, musím tě ještě nejdřív utéct, jo, to je prostě klasika, co mám v tom teaseru, my ještě nejdřív, dámy pánové, utečeme a podíváme se za ty dveře, protože by mě zajímalo, jestli jakoby za těmi dveřmi něco normálního bude nebo ne, protože jakoby jestli se to bude odvíjet k druhé kapitole, kde normálně se za ty dveře půjdeme podívat, tak jsem si podíval sakra i teďka a hlavně spoustu z vás to sakra zajímalo, co za těmi dveřmi je, psali jste mi, že chcete, abych udělal nějaký video, ve kterých se půjdu za ty dveře podívat, tak je to tady. Jdem se za to sakra podívat a jsem zvědavý, co tam kam objevíme. Se objevíme něco mega zajímavého a nebo za těmi dveřmi nic nebude, ale to se za chvilku dozvíme, kámo. Jenom musím tady utéct Yu-Gi-Mu, ty kokos, který za mnou tady sprintuje, ty vole. Čum, no jasně, brácho, běží ty vole jak nějaký basketbalista, který mi tak. Dobrý, už jsem se kámo lekl. Už jsem se lekl, Yu-Gi-Mu mě je docela v patách, ty kokos, no, že mě nechytne. Ježišmeda, skoro mě dostal, ale ne, ono tak udělal, že mě nemá šanci chytit. Let's go, brácho, nevím, jak se tady najednou objevil, ale já ti musím utéct. Otevřete mi dveře, yes, běžíme pryč a jdeme rovnou za ty dveře, jo. Zase, snadno se za to nemáme jak dostat, ale já, jelikož mám sakra své ruce, které jsou hackerské, tak se na to máme jak dostat, čum. Yu-Gi, let's go a hop, boom. Seš dead, brácho, seš dead.
Tak jo, jdeme tam. Kámo, úplně víš, co se mi teďka propojuje, ty vole, jak to bylo v tom teaseru, kde se nás to prostě snažilo odkázat k té květině, ty kokos. A já už tam teďka na férovku jdu, podívat. Jinak by the way, vím, že byly i nějaký spekulace o tom, že možná bude v druhý kapitole tahle postava, tenhle dinosaurus, že bude jakoby jedna z těch zápornějších, jo. Ale o tom nevím teda ještě nějaký další informace, jo. To je jako, kdybych si něco ještě o tom zjistil, tak bych vám o tom natočil video, ale zatím jakoby jenom jsem s váma chtěl rozebrat ten teaser tady. Takže jdeme na to, otevřeme jest, tady už to prostě klasicky všichni známe a teďka tady vlastně je ta skříň, který se nedostanu, ze kterou se nedá normálně dostat, jo. Prostě, protože budu muset použít teďka svoje hackerské prstíky, kterými se tam probugnu. Yes, jsem tady už to začíná hrát, ty kokos. Yes, a to je přesně ono, dámy a pánové, vidíte, já vám to klidně ukážu, víte co. Tady máte prostě tohle, tady máte, že jo, tu skříň, která už byla dávno odsunutá, a ten koník je tady najednou, byl předtím tady, jo. Vidíte to? Yes, vidíte. No, ta skříň je odsunutá, koník je trošku posunutý, jakoby, ale já to chci sakra podívat a my se do mé dostat nemůžeme, což znamená, že já asi, jakoby, tu skříň budu muset odstranit. Ok, dáme, takže jdeme se tu skříň odstranit a jdeme se podívat, co za ní je, takže destroy target, skříně kámo pryč, nevím, proč tady sakra zbyl tenhle trám a já fakt nevím, jestli sakra ty dveře půjdou otevřít normálně teďka, když ta skříň jak kdyby před nimi není, jo, zkusíme se to otevřít a jestli se nám to povede, tak budu kámo mé bůh. Ne, je to kámo zamčený, já se za ty dveře chci sakra podívat. Takže mi nezbývá asi nic jiného, než prostě ty dveře delítnout. Nebo že to se ready stejně jako já a jdem se mrknout za těmi dveřmi, jestli tam tady něco vůbec bude. Bráko, 3, 2, 1, bum. Co za těmi dveřmi sakra bylo? Kámo, totální clickbait. Úplně totálně mi to vyklikbejtilo, víc za těmi dveřmi, prostě kámo, já mé zeď, kdo by kdy řekl, že za dveřmi, které jdou jak chceš otevřít, je prostě tapeta. No mé tapetář to tyhle udělal mé i za dveřmi, kámo, já nechápu, kdo mohl položit dveře před zeď. A mě, to je strašný clickbait. No teď jsem to docela nasraný, já jsem se chtěl sakra podívat, co tam je, víš co, a to, že deletnu tu zeď. Aha, absolutně nic. Takže nám, dámy a pánové, nezbývá asi vůbec nic jiného, než si prostě počkat na kapitolu 2, ve který se asi jakoby dozvíme více informací a ve který uvidíme, jestli jakoby za ty dveře se půjde normálně podívat a co za nimi se kraje, protože já jsem to chtěl vědět, vy jste to chtěli vědět stejně jako já, ale prostě vidíte, co tím je. Prostě zatím je kámo prázdno, zatím je prázdno. No jako je furt lepší to prázdno, než ty vole, aby tam byla jenom zeď. Pane bože, no a já možná tak můžu jít prostě. Zajímá mě jedna věc, chci co vyzkoušet. Já když půjdu za tu popinou, to otevřeme, víš co, zdá rolka. Ty kokos, totálně víš, co si, můžu si přitáhnout, ne, já to nebudu zkoušet, víš, ale teďka si vem, že já to nám jak otevřít, protože já jsem to deletnul. A já, jakoby, schválně zkusím něco, zajímá, to půjde, kámo, víš co, protože, tady to nemůžu dohrát, protože nemůžu otevřít ty dveře, až těch tam popiná pryč, ty vole. Jo, tak to je fakt paráda, no, jakoby, tady můžu možná tak musím udělat toho s polštářem a tady hrát, a tady deka. A mě zajímavého tady asi není, jakoby, co bych tak nějak, ale tapeta je možná strhnutá a to je všechno, ty kdyby ta popina byla za mnou, to by bylo sakrýpe, no a tady je soliček, kterou můžu taky delítnout. To je pánové, díky moc, že jste tohle koukali, já doufám, že vás trochu bavilo, jestli jo, odpočte lajkem, odběrčí sdílením a já se uděšil videem, že se krásně a čus.